Ahoj, pět se vám hlásí doktor Ze s dalším dílem ze hry Old World. Odehráno bylo pár kol, tady jsme bojovali s Perzí, nebo stále bojujeme trochu. Jaký ztráty jsme měli, oni totiž přišli do protiofenzívy, ale držíme se. Dánské město bohužel nedobiju, protože moje jednotky nemůžou jít přes moře, takže to nevím, jak toho docílíme, možná nějakou technologií asi pravděpodobně. Počkej, to jsem nechtěl, počkej, pětku? Co je technologie? Šestka, aha, šestka, F6, tam se F5. Ok. Já myslím, že už něco takového máme, asi nemáme. Kartografie, Free Tridem, co to je Steel Research, Tridem, Harbor, Přístav, Scholarship. Blížíme se relativně už k konci výzkumu, takže to je taky dobrý. Nevím, co tady je, kde tady je, jak se dostanu přes vodu. Nevím. Je takový podivný, že to je dost pozdě. Trade League, Autarky, to jsou zákony všechno, to Lonston, Freedromon. Nevím, co je to Lonston, to je mlýn vodní. Dobrá, no, tak my se k tomu nějak dostaneme, on to není zase tak jako ono to je docela důležitý, ne, že ne, protože spíš než tady tohle, tak rád bych se dostal sem. Tady je celá jako docela ještě velká část neobjevená a já se tam nemám jak dostat, pač mi to tady blokují Egypťani mám se tam jak dostat, počkej, tady uděláme Scouta, uděláme tady Scouta, Scout 4 kole, jasně, tady uděláme Scouta, Scout se tam dostane, to je výborný, to by šlo, ok, to uděláme Scouta, tak jo, tak jsme to vymysleli, Dobrá, tady dál budeme dělat, hele, místo milice už máme conscripty tady, to je super. No každopádně já bych měl začít ještě produkovat asi nějaký vojenský jednotky taky. Jo, ne, počkej, já potřebuju tu ambici dodělat. Musíme dodělat. Tak pojďme zatím takhle. Uvidíme, co dál. Další města jsou tady. Tohle nový, tady zatím na ambici asi dlabeme. Nebo ambici, tady ambici nemůžeme nějak splnit. Plus 10 nespokojenost, to je brutál. Zdi mi tam hoďte, to snížíme aspoň na 9. Ale i tak to je šílený. Z měst, ještě jedno město je tady. Tady bychom, myslím, že měli mít nějaký Elders, ne? Máme Master Scribe, můžeme na Master Scriba to povýšit. Výborně, tak hoď tam Master Scriba a Scouty nic. Vojáky, počkej, vojáky. Máme 9 příkazů, já si myslím, že já už jsem bojoval tady na téhle, ano, tady už jsem bojoval. Slony potřebují 2 léči, ty my máme vzničili, katapulty, tady máme 2, ty tam ženeme a tady máme tohle všechno, tady máme už jenom takhle jednotky, to je docela málo. Pravděpodobně bych tam měl poslat někoho dalšího. Tady mám nějaký válečníky. Sekerníky taky tam nejspíš pošleme takhle asi, třeba sem, takhle, výborně. A jo, měl bych začít produkovat další, tady držíme nějak linii, tady jsem to vylepšil na falangity, tyhle hoplity. Takže ty vypadají moc pěkně, mají hezký, mají moc pěkný ty designy těch jednotek, nebo víc ty modely, ty jsou povedený, se mi líbí. Tak, no a z vojenských jednotek to je všechno, civilní jednotky Settlere tebe nepotřebujeme, dělníka tady, já jsem vstavil další nějaký doly na železa, ale chtěl by to kamenolomy a z těch kamenolomů prosím pěkně, kde můžeme udělat nejlepší kamenolomy tady. Tady je 7,5, hele, tamhle 7,5 vidím. Vidím 7,5, kdo dá víc? 7,5, přihodí někdo víc? Přihodí někdo 8,5, 8, slyším 8,5. Ne, ok, tak nic. 5,5 tady. 5,5. 7,5 je nejvíc. Proč 7,5? Proč tady 7,5? A to už bude v jiném městě zase tohle, takže uvidíme. Hodíme to sem. Quarry. Tak, Quarry. Máme poslední 3 příkazy. Tady jsme vybudovali další pilu. OK. Asi by to možná chtělo nějaký další Hamlet třeba nebo něco, jako Quarry, další Quarry, ale tady Quarry si nám nevlízí nikam Quarry. Počkej, oni rozšiřují hranice, co? Quarry a tak dále. Nebo farmu. Farma, tady farma, hele, bum, prtám farmu. Tak, za 10, jasný, dobrý, nemám příkazy. Takže uvidíme, co se tady bude dít dál, takže jo. Doufám, že mi to tady nezmasakrujou. Vztahy máme stále tak nějak jako Egypt jde to, Asýrie se zhoršuje. Perzie o tom ani nemluví, Babylonie, na tom jsme ve válce, že jo, Perzie, Babylonie, a je, tam mi to... Se obávám, že přijde... Oh, zezadu ještě útok, okej. Okay. A přijdu o pár jednotek, no. Já se musím stáhnout do prčic, já chci splnit tu ambici ze 9 z 10 do háje. No okej, okay, tak to se musíme stáhnout, tyhle, to se nedá, okej, okay, nemůžu, ne. To přijdu i o tuhle jednotku, jo, okej, okay. Budu rád, když nepřijdu o tu další. Jesus! Tak tuhle ambici, na to můžu zapomenout. 10. město já nedám, nikde. Rozhodně ho nedobiju. Tak, rozhodně nedobiju perský město. Vévodkyně Vtia zemřela. Ne, to je guvernérka Peli, jo, tak to budu muset najít novýho, novou. Jasně, ok, ambasador. Ambasadorka zemřela, super. Spymaster zemřel, ty vole všichni chcípají, co to je? Ok, aspoň vévodkyně Cinane už není nemocná, vylečila se. Jasně. The most bitter person. Vévodkyně Timea. Cannot let go grievances. Ok, dobrá. Takže novýho guvernéra do Pely. V Pele... Vy máte ten ksicht, protože to je ksicht vévody, ale to není on. To je někdo jiný. Minus tohle bychom mohli dát. Do Pely. Tohle. Ta je dobrá, ty bláho. Vévodkyně Timea. No, ty kráso, ok. Minus nespokojenost. Minus 1,8 civic, to mě zase tolik asi úplně nebude trápit. Výborně. A další ambasador. Wow. Počkej, ale v čem, kde? Mě to nepřesunulo na to město. Choose your ambassador, ale do kterého? A Spymaster, ok, to víme. Nebo možná mysleli, jo, ambasador, ty vole, ambasador, ne, guvernér, dobře, blbnu. Ok, Spymaster. Tohle je dobrý. Plus 2 výzkum. Plus 10 názory náboženství, minus 5 nespokojenost, minus 0,5 nespokojenost za město a plus příkaz, to je dobrá. OK, vybrat. A ambasador plus vztahy. Minus 3 růst, ne. Plus 50 vztahy, plus 50 vztahy, plus 8 civik a minus 1 růst. OK, minus 1 růst přežiju. Ale plus 50 vztahy je masakr, jde to tam. Jo, a navíc ho potřebujeme, protože to je z té třetí rodiny. Máme tady jednu, druhou a tohle třetí, ok. Ty kráso, dobře mi. Wow. Ok, to je jedna věc. Další věc je tohle, to je tady ta tragédie. Rozložte katapulty. Počkej. Proč nemůžu unlimber? Možná na kopcích? Nebo to je nějaký divný, ne? Ne, oni jsou už, oni už asi jsou, ok. Slona stáhneme. A vyléčíme. A tebe taky stáhneme tady do lesa. No, nestáhneme tě do lesa, ty dál nemůžeš. Shit, ne. Teď zahynou. Sem. Nevím, jestli ti budu opevňovat. Pravděpodobně tě radši opevníme, pač tam může přijít útok. Tak, další města můžou něco dělat. Hlavní město, no hlavní město musí chrlit Eldry starší, protože tuhle ambici asi nedáme, tak aspoň abychom dali tuhle tu ambici. Tady budeme mít Elder poeta, výborně. Cool. Tak, v Chalkisu produkce, ano. Chalkis produkce. Hele, co kdybychom v Chalkisu udělali střelky Settlera? Já si myslím, že tady udělám Settlera normálně. A že... tady třeba objevíme nějaký město ještě a já tam budu moct... No, ne no. To nepůjde, hele. Tady můžeme tohle udělat. Tohle občana, to nám rozšíří hranice tady. A tady bychom mohli pak udělat třeba nějaký důl nebo něco i klidně. A nebo vojenské jednotky asi spíš možná, co? Asi možná spíš vojenské jednotky by to chtělo. Boom. Tady je to velmi napjatý a já sem nebudu moc zásobovat vojenské jednotky, tak aby to bylo tak nějak. Já mám Settlera, no ale já ho tam nemůžu poslat, že jo? To je to. Já mám sice tady Settlera, ale tam ho nemůžu poslat. Hele, tady, co je tohle? Kolosus, já to možná vyhraju na divy, ty vole. Vyhrajeme to na divy. Dlabeme na dobývání, vyhrajeme to na divy. Tak, tebe jsem chtěl, co to je? Build range, výborně, postavíme tady range. Tak, to nám přidá 2, 4, nice. Tréninku. Tak, další jednotky scouti nic, tohle, já bych tam mohl poslat nějaký další vojenské jednotky, Lučišníka pro jistotu, sem, boom na kopec, aby mohl taky střílet. Můžeme přiřadit nějakého generála Lučišníkům. Obrana je mi k ničemu víceméně. Plus 5 útok, plus 6 zkušenosti, plus 20 útok obrana, jestli je vedle stejná jednotka a plus 25 útok obrana, pokud proti jízdním. No jízdní má jednu tady, no. Ale asi lepší než drátem do voka, co? Asi jo. Jo, mimochodem máme další luxusní suroviny. Máme perly. A perly někdo chce? Nechce. Chce? Nechce. Máme další luxusní suroviny, ok. Tu levanduli vy musíte přiřadit té rodině. Tady někde manage luxuries, boom a poslat perly, jo. Vy to musíte té rodině přiřadit, aby je měla, aby je vůbec jako nějakým způsobem využívala a dostali jste za to ten bonus. A tohle povýšíme, combat, boom. Konec, ok, cool. No, jako bodově jsme v půlce už víceméně, ambice už jsme za půlkou, kol je 131, to už jsme dávno za půlkou, když se ubráníme, tak to vyhraje minimálně na body, nebo možná stínem ambice, co já vím, ale, ježiš, já jsem tam zapomněl Lučíka, ne, fuck. Ach jo. No víte co, zatímco já stavím všude občany, Eldry a tohle, on všude ve všech svých městech staví vojenské jednotky, takže to tady na mě chrlí jednu za druhou. No, jako my se ubráníme, to já nemám zase problém se vůči němu bránit. Mimochodem Babylonie je trošku vojensky pokročilejší, nebo pokročilejší. My mají jako, myslím, že macemeny a jízdu mají. Hodně jízdu jedou. Horsemeny mají. Střelce, normální jezdce a tak dále. Wow! Able difficulty completed? Počkej, co? Victory? Já jsem vyhrál? Double victory? What the fuck? Co se děje? Vítězství? A... na mě vyskočilo asi 20 milionů achievementů. Jsme vyhráli? What the fuck? Tví doktoři a jasně nějaký náboženský blablabla, jasně bychom si měli dát věci do pořádku, protože příští kolo umřeme, ok. Kancléř, již kancléř zemřel, vláda nám vymřela, tráky je mír, jasně, self, charisma plus 1, jasně, pak je, jasně, ok, dobrý. Dvojité vítězství. Proč? Jak? Looking upon your wonders have built, armies has won battle. Sporting chances. Proč jsme ty hráli? The Greek armies have won battle after battle against your foes, no question. Open the timeline so you can view. Já chci vidět tu historii, ale chci ještě se vrátit a hrát dál. Takže, OK. Tady jsme zakládali věci, tady jsou vládci, mladý Alexandr. Vyvíjeli jsme, odhalili jsme Perzi, to byl náš první kontakt. Tady jsme založili město nové, Nikae. Odhalili jsme spoustu, skontaktovali jsme Asýrii a prozkoumávali jsme široké okolí, všude možně. Vévodkyně, Telesila se narodila tady, založili jsme řecké pohanství, objevili jsme Egypta, Babylony, další sousedy, polis jsme vyskoumali, zemřela královna Olympias, jasně, co tady je dál, s Dány mír, to byla ta první válka s Perzií, yikes. Okay. Zemřel král Filip. Průzkumník. Filip průzkumník. Alexandr nový. Artemisia se k nám přidala, to byla velmi významná postava řeckého dvora, řecké šlechty. Mír z Babylonii. Tohle město mě štve, že jsem tady neodhalil, ty bláho, mít tohle město do začátku, tak to by bylo super, on má takhle 4 města hnedka vedle. Furt mi hlava nebere, proč jsem vyhrál, ale dobrý, no. Za prvý, jako to vítězství bylo taky jako překvapivý, protože asi hlavně kvůli tomu, že nevím, proč jsem vyhrál, že jo? Ale král Kristián, to je to hlavní, že jo, protože nevím, co se stalo, proč jsem vyhrál. Možná jako, že mám polovinu bodů, nebo to je takový jako významný tady, co se stalo, kola, to je 132 z 200, to není nic významného, ambice jsme nesplnili, to taky není významný. Tohle taky jako mi přijde jako zajímavý, že 33 z 66. Možná jako máme víc bodů, než ostatní už jsou schopni získat, nebo... Jo, ale že vám ta hra jako nenapíše. Proč? Ambice postavit Akropoli. Jsme nakonec myslím, že splnili, nebo jsem ji stavil teďka. Nebo jestli jsem postavil nějaký určitý počet divů světa, já jsem jich stavil docela dost. Tady jsme odhalili celý tohle díky spojenství s Egyptem, že jo, myslím, že? Pyramidy udělal Egypt, mír s Egyptem. Královna Charlie, Uši s turbanem. Královnu Charlie jsme přeskočili, ale nakonec byla královna, dovedla řeky do vítězství. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6 vladařů. 6 vladařů. S Vandaly válka... Muzeum jsme postavili, ambici jsme nesplnili, Ištarskou bránu, kterou jsme nakonec ale postavili taky, dokončili jsme ji. Jsme prozkoumali všechno, co se... Ty černé tečky jsou předpokládám místa, kde lze stavět města. Jo, tam jsou města právě. OK, takže tady bylo město, tady... Tady já nevím, jestli tady bylo někde město. Se nedozvím, ty bláho. Dozvím. OK, nice. Takže tady byly 2 města. Tady bych rozhodně mohl dál postavit. Tady bylo město ještě. No nekecej. Tam šlo jít dál? What? Vstupí do omílo. Oh my god. Jako pro nás tohle bylo hodně blbý, že jsem neobjevil, ale tam vypadalo, že už tam nejde a já nevím, jestli jsem, asi jsem mohl přestojít. Možná jo, nevím. Nejsem si jistý. Ne, asi určitě, když jsem mohl jít přes tohle, tak proč bych nemohl jít přes tohle, že jo? Takže jasný. A tady jsou další 3 místa, no. Dobrá, popoženeme to. Král Uši veliké. Jak jsme byli? Král Filip průzkumník, král Alexandr spravedlivý, královna Telesila mírotvůrkyně, král Kristián spravedlivý, král Uši veliké nový a válečník, OK. Válka s Perzií, ta se táhla hodně let, ta se táhla, tyjo, 40 let pomalu se táhla. No 30 let. Ne, 40 let bylo, co 40 let. Ne, 33 let, tak 33 let. Abychom byli přesní. Král Uši architekt staví na mrtvých svých nepřátel, na mrtvolách svých nepřátel. Král Uši schopný. Tohle by ještě mohlo být udělaný trošku asi možná líp, jako to je hezký, že to mají jakoby rozepsaný, jo? Že tam vidíte všechny ty jako, že jsme založili města, tak to je 1×1000 zkušeností, že, nebo nějakých těch bodíků. Ty bodíky přidávají se k tomu, je, vlastně tvoří to přízvisko, čím víc něčeho, jo, tak silný. Co on dosáhne, co on udělá, jednotky vytrénuje, techy zkoumá, budovy postaví, města založí a tak dále, Kolik let vládne, tomu přidává jako zkušenosti a to odemyká nějaký další. Silný, Uši silný, přidává nějaký tyhle ty bodíky, přidává ty přízviska nějaký. No, ale bylo by hezký, kdyby to tam udělal nějak jako hezky jako graficky. A pak, když na to třeba najedu, nebo nějak kliknu, nebo něco, jak se tam bylo rozepsaný, že? Ale aby to rozepsaný, tenhle hnus, jak pomalu z Excelu někde, nebo z Wordových nějakých tabulek, tak aby to nebylo takhle jako to první, co vidím, ale aby tam byly hezký nějaký ikonky, jo? Tam by mohly být hezký ikonky jako symboly, jako silnej, spravedlivý a novej a průzkumník a tak dále a k tomu prostě hezky napsáno to a nebo nějaký popisek, nějaký fluff text takzvaný, že taková ta vata, ta výplní bez smyslu, jako že tam bude uši silný a k tomu bude ta ikonka, bude to přízvisko a bude tam napsáno nějaký obecný pár slovy, prostě jako zvítězil nad nepřáteli, nebo prostě postavil mnoho budov, jo, a tak jo, když bude třeba stavitel, tam byl architekt, tak postavil mnoho budov, jo, jaká blbost prostě, ale vypadalo by to hezky. Takže já jsem odemkl tady spoustu achievementů, to tady mi vyházelo. To odemykání achievementů v Epic Store je tak strašně takový jako... Ono je to podobný, ono na vás vyskočí prostě okýnko malinký, stejně jako ve Steamu, ale prostě je to takový dvoubarevný okýnko, nezajímavý. Kdežto na Steamu na vás vykoukne takový jako hezčí okýnko, je tam obrázek a... I vlastně díky tomu, že vidíte ty procenta, jak kolik hráčů, kteří mají tu hru, dosáhlo toho achievementu, tak to má nějakou, jako, řekněme, váhu. Ten achievement tady je prostě, já vidím, je dost double victory. Okay. Na tom Steamu to je tak jako hezčí, jakože víc si toho, já nevím, vážím asi, nebo prostě líbí se mi to, nebo mám takový lepší pocit, když jsem toho dosáhl, než tady. Okay, co to je? Jo, achievement, ok. Dvojité vítězství. Able difficulty, jo, to se obtížnosti, takže my jsme hráli na strong difficulty. Řecko won with champions, won with sages, won with artisan. To jsou ty rodiny asi, na základě jakou rodinou jste hráli, protože champions to byla určitě talentstar rodina, že jo, sages a artisan jsou ty další. OK, dobrá, to je hezký. Tak já nevím, co teďka, helejte se. To já nevím, co teďka, když jsme to takhle, Sporting Chancy, co tady je? Jo, to jsou tyhle ty... Dej tam wrestling, když máme archery už jinde. Vítězství, to je achievement tady, no. Turn summary. Ale já furt nevím proč. To je... Improvement, city build, unit archer, discontent, level. Já jsem postavil Market, Hamlet a Farm, ale... Ale není tady, že bych postavil nějaký div světa třeba, nebo něco. Nevím, co jsem udělal. Něco jsem udělal a evidentně to bylo správně, takže... to je fajn. My můžeme na něj střílet mimochodem. To je blbost, ne? To je jako fakt? Wow. Tak to je masakr. OK, ale vás povýším kombat, OK, boom. Vás povýším kombat, boom. Dobrá, no, tyjo, teď já nevím, co mám dělat, jako, upřímně, když už jsem vyhrál. No, tady můžeme stavit další jednotky a fórum tu není, ty bláho. Tady asi ty občany ne. Tady to nevyřešíme, občany, ale mohli bychom tu postavit vojenské jednotky a hoplitu. Mám tu dva sekerníky, a když by se hodil nějaký hoplita asi. OK, dobrý. Další událost. Kancléř zemřel. Vybereme nového kancléře. Musíme tohodle, protože ta rodina nemá kancléře, nebo nemá nikoho ve vládě, tak abychom si je udobřili. Nějak nám úplně brutálně z kola na kolo klesly vztahy taky. Zajímavé. Settlere, ty jdi do settle, ty jdi někam do háje. Tady můžeme postavit grove. Tady máme tu farmu s tím, že... Nemůžeme postavit důl. Ale to je dobrý. Kamenolom tady. 5,5. 5,5 je na prd, ale... Pojď sem. A další dělně zde. Tady je kamenolom. Co tady chci za... Upgrade to Grocer. Můžeme upgradeovat. Je dobrý, že ty budovy můžete upgradeovat, anebo je můžete postavit znova. Vedle. Já můžu postavit toho Grocera i vedle, myslím, že. Ale to můžu automaticky jako i hned upgradeovat, to je zajímavý. A pak to můžu ještě upgradeovat na fair. Ale to potřebuji legendární kulturu, to tady není podle mě ještě. A ta je silná zatím. 96 kol do legendární. Pff, to asi nestihneme, ale myslím, že. Nejsem si jistý, ale asi to nestihneme. Mám spoustu příkazů, pač nemám vojenské jednotky, se kterým abych je splnil, že? Takže... Tady mám jednu jednotku. Nemám já někde, počkej, nemáme někde, tady třeba, ne, tohle ne, ty se sléčil, ty stavíš, já chci tobě, generála. Agis, kritický zásah, obrana, jo, dobrý třeba. Tak jo, konec kola, spousta příkazů zbylo, asi promění na peníze. To je dobrý. To se promění na peníze. Uvidíme. Jdou toku, jo. Jaký poškození budou dělat těm katapultům? Proč tak blízko? To nemuseli tak blízko. Dělej slušný. Oh no, moje katapulty! To zahyne. Možná? Jo, jestli to tam dojde, jakože asi dojde. Tam ty sviňo! Ty vole! To je parchant. Tu ambici nesplníme. Já nejsem si jistý, jestli splníme tohle, ale... Takhle vyhráli jsme. Proč jsem vyhrál? Rebelové. Královna zemřela. OK, už je ambice. Dobrá. Královna Charlie zemřela, vévodkyně Sinané, jasně, Spymaster konvertoval, jasně. Vévodkyně Arete plus 1 wisdom. Paráda, dobrá. Nation Marons, jasně, umřela, dobrý. Wait, what? Calibative in wild body still... Zatímco tělo ještě stále teplé. Telesila z... Hele, ta se jmenuje stejně jako královna. Z Nikae začala jako to... na ní házet... Kýdat na ní hnůj. V sérii ty vole, to jsou slova, to jsem v životě neviděl, prostě asi nějakých jako pošpiňujících řečí. Oslavovala její zkázu předchozí vlády, nebo pád předchozí vlády a okay, bla, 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 bla. Takže vyhlásit Telesilu vzniká nepřítelem státu, anebo její nespokojenost tak nějak se k tomu postavit čelem, respektive jako veřejně to nějak řešit. OK, ale jo, proč ne? Musíme s ním hnedka dělat nějakou to. Tak jo, máme novou královnu Artemisia, nová. Vždycky pletu. Tak, Artemisia, mimochodem tady náš strom. Artemisia, mimochodem, další mimochodem, měli dceru nakonec. Normálně v 38 měli dceru. Princezna Dionasa. Takže tahle vypadá zajímavě z válečnického hlediska, ovšem disciplína -3 a tím pádem -48 peněz je opravdu tragický, takže to bude zajímavý. No. Musím říct teda, že jsme tak nějak už relativně odehráli víc jak polovinu hry a už se blížíme jako ke konci, jako, ale už jsme jako u konce, že jo? Že ty obrázky se v podstatě neopakujou, minimálně ne tolik, jako to bylo předtím, respektive tady máme jednoho a tam byl další, ten generál, ale v tom stromě opakujou se třeba u těch vedlejších jako postav, které nejsou ty hlavní, jenom jsou to nějaký dvořani, ani ne dvořani, třeba jsou to nějaký postavy prostě někde. Ale tady se ty obrázky tolik neopakujou, musím říct, nebo snad vůbec možná ani. Nechce se mi to teďka teda hledat, zkoumat, navíc už jsou někteří staří, jo, a tohle. A musíme taky brát v potaz, že máte děti, nebo ne, nějaký nemluvňata, batolata, nebo co to je, pak děti, pak puberťáky, pak dospělí, pak stařešiny, jo. Tak je tam jakoby víc těch typů fotek, ale nepřijde mi, že by se to opakovalo. Dobrý. To je... Manžel jí zemřel už, tyjo, v kolika? V 51, ok. Vypadá dobře na 47, tyjo, ok. Korunovace... Cypselická rodina by měla... Oh, počkej, cože? Archer, Lučišník, anebo 400 kultury. 180 jídla znamená téměř jako něco ve smyslu co? 1200 peněz. Skoro. No, něco takového. Přepočtu. Archer by byl fajn, ale to je jedna z těch rodin, který jako absolutně nepotřebuji podporovat. Máme tebe. Požadavek války. Egypt požaduje válku s Vandaly. Jasně, proč ne? Tady to bude teda horší, tady jsou hnedka vandalové, takže tady by bylo fajn. Ty jsme si zlepšili vztah s Egyptem, takže by neměli být tak naštvaný a ty lučišníky možná... Toho lučišníka možná pošlu na sever sem. Tak, tady tvoříme teda další jednotku. Další událost, Age of Empires, to znám, to je docela dobrá hra tady. Your army's weight command, how shall we... Use this unprecedented swell of military support. To prostě naše armáda je velmi, velmi schopná a nadržená. Wow, my bychom mohli získat spoustu věcí, mít suroviny. Tady kdybychom měli železo, tak můžeme získat katapult, lužišníka, vůz válečnej. Tady můžeme získat vlastnosti pro generály. Tady získáme spoustu surovin. OK, to taky není špatný. A generál Agis bude pomstichtivý vůči královně. Ovšem, královna Artemisia získá plus 2 disciplínu, což znamená plus 32. Což znamená už pouze minus 16 peněz. Wow, cool. Teda ne tady minus 16, ale u ní minus 16, jo. Protože má tohle z toho. As a leader, minus 16, cool, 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 cool. Nice. Ambice pro ní, máme těch ambicí málo teďka. Enact laws. I am the law. Make peace with all tribes and nations. Mír se všemi kmeny a národy, to nezvládneme, sorry. Soranč. 6 katedrál nebo svatých míst, to nedám, tyhle ty budovatelské věci. Zákony, all laws. Všechny zákony, které chtějí. Crowning ambition will never become legacy. 15 akt. Wow. To taky nedám. A proč ne, zkusíme to, ok, co já vím. Dobrá. Jo, co ta armáda tady? Musíme vyřešit armádu, ty bláho. S katapultem já bych se měl stáhnout asi tady za hranice a musíme to unlimber, což bohužel nemůžu střílet, že jo? Musíme počkat. Mí lučišníci by mohli střílet na tebe, ty sviňucho. Sem bychom se mohli postavit sem, asi ano, boom. A válečníci... kurně, tady to schytám jako masakrózně, úplně hrozně, ale mohli bychom je zabít. On jako nebude útočit s tím, on se stáhne, ale tady mám ještě lučišníky. Takže posunu sem a tím je zabiju, dobrá, boom a boom. Slon... slon by mohl jít, hele, vy byste mohli jít sem, zautočit na tebe, slon by mohl jít sem, zautočit sem, tady bude krytej z... Tady bude krytej před útokem střelců a on má tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 střelců v podstatě, takže to je krytý. Dobrý, žádné jednotky další tady jsem nezapomněl nikde, paráda, to je důležitý. Tak, civilní jednotky, tady můžeme, kolosa, tady stavět rozhodně kolosa nebudu, Shrine of Athene, nevím, ministerstvo tady, wow. Tady postavíme pastures. Proč ne? Tady postavíme další kamenolom. Tady postavíme Akropoli, až budeme mít někdy... Akropoli jsem nepostavil, to jo, ok. Až budeme mít někdy kámen... Jo, počkej, tady jsem chtěl stavět kamenolom, to ne. Nebo důl jsem tam chtěl stavět. To nemohu. 10 tady, wow. A trh tady může být, wow. Tady ještě může být trh. Trh myslím, že může být vedle toho connection. Tady postavíme trh. Potřebujeme teďka trh. Dobrá, ok, a tebe, co s tebou, čeče, tím možná se automatizuju, to bude taky dobrý asi. Hej, egyptské hranice se nebezpečně blíží, tady postavíme důl asi, co, budou doly vedle sebe, proč ne. Tak jo, dobrá, tím bych to asi ukončil tady, no a já nevím co dál, helejte se, já myslím, že jako vyhráli jsme, no, takže to je taky těžký jako hrát dál, ale uvidíme, no. Záleží, jak bude chuť asi teďka aktuálně, spíš záleží, jak bude čas, záleží, jak bude prostor v rámci videí, natáčení, ale je možný, jsou možný obě varianty, že buď toto už teda je poslední video, tím pádem vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali streamy z téhle hry a i video z téhle hry. A je možný, že budeme pokračovat, jak říkám, záleží teďka na nejbližších dnech, jak se vyvrbí situace z videí, jak se vyvrbí situace s novými hrami. Nějakou by to chtělo zase taky, bude Rimworld, ale tak to je taková staronová hra, takže uvidíme, no. Rozhodně, pokud jste to dokoukali až do konce a jste hráči, které baví tyhle civilizační hry, tak můžu říct, že Old World je jedna z nejlepších civilizačních asi her. Vůbec ne-li nejlepší asi. City side, what? Rozhodně nabízí spoustu zajímavých mechanik a propracovaný systém všeho možného. To je fakt dobrý. Jen občas se najde jako taková věc, jakože proč jsem vyhrál teďka, že jo. Ale jo, je tady spousta zajímavých mechanik a navíc tohle je prostě parádní, to se mi líbí, tohle to zakombinování. Vůbec tohle, vláda, rodiny, náboženství, ze začátku to je toho hodně, ale vstřebáte to, myslím, že relativně rychle a je tady fakt všechno popsaný, všude všechno, že jakmile na všechno kliknete, máte všechno všude napsáno, jako ve smyslu co, kde, proč, plus, minus, procenta, všude. Nemáte úplně všude popsáno, jak co funguje, co třeba jak ve Stellary, že třeba najdete na surovinu a tam máte napsáno jídlo, získává se z těchto budov, blablabla. To tady není napsáno úplně, ale tak to člověk tak nějak jako dohledá jiným způsobem. Ale je tady třeba, jo, kde mám produkci. Jo, jakože vidím tyhle města, kterými prostě získávají jídlo, tyhle, který žerou jídlo a tady jednotky, 12 jednotek mi žere tolik a tolik jídla. To samý peníze, tady upkeep nějaký, že jo, peníze, který dávám šlechtě, dvořanům a tak dále, že nebudeme do toho zabředávat zase. Old World mohu jedině doporučit rozhodně všem, kteří baví tyhle hry. Angličtina bohužel nutná, takže co se nedá nic dělat. Jo, z téhle série možná uvidíme, kdo ví, těžko říct, zatím všechno. Pokud ano, já vám ještě jednou děkuji za pozornost, díky, že jste ji sledovali. Pokud ne, tak se uvidíme v další epizodě, ale Old World rozhodně znovu zase někdy na YouTube nebo na streamech bude, takže ve starém světě se zase někdy potkáme. Takže ještě jednou díky a mějte se hezky. Čau.